kde je chládek, trošku zimička, jo, kde z nás neodkapává pot úplně ze všech. A ten pot je plný toxických látek. Ano, já vidím, že paní úplně vzadu v rohu už se trošičku nespokojeně vrtí, já ji pozoruju už dlouho. Ale tohle to není ten přístup, který tady chceme, ano? To není ta atmosféra, kterou se tady společně snažíme v této sauně nastolit. Ne, takhle by to nebylo dobré. Proto, prosím vás pěkně, je to náš večer, ano, držíme ho v rukou, tady všichni společně, jaký bude, to záleží na tom, jaký si ho uděláme. Takže všichni společně, ano, jdeme na to. Abych vám vysvětlila, o co jde, dámy a pánové. Já občas takhle moderuji akce, společenské akce, firemní akce, moderuji koncerty, konference, kongresy, konferuji. Jo? Takže vždycky to má svůj řád. Jo? Ten scénář je obvykle pevně daný, já přicházím na jeviště, proběhne uvítání, ano, dobrý večer. Nyní bych ráda pozvala na pódium prvního řečníka. První řečník přednese svoji první řeč. Děkuji prvnímu řečníkovi, pozvala bych ráda druhého řečníka. Druhý řečník přednese svoji druhou řeč. Děkuji druhému řečníkovi, nyní přijde na řadu třetí řečník a tak dále. Nikdo neposlouchá, nikdo nedává vůbec pozor, každému je úplně jedno, co se říká. A já také mám připravenou takovou plejádu slov, frází, obratů, vět, souvětí, celých odstavců, které vím, že se budou hodit, aby zazněly, které vím, že v tu danou chvíli budou potřebné. Takže všechno běží jako na drátkách, všichni jsou spokojeni, ale... Co kdyby se objevil nový žánr moderování? Co kdyby byla poptávka po něčem, co tu ještě nebylo? A proto to moderované saunování na začátku, a proto já si třeba umím představit, že by po tom firemním večírku, nebo po tom uvítání vlastně mohl být moderovaný ten samotný večírek. Třeba jako, řekněme, formální firemní večeře. Jo? Jak by to asi tak probíhalo? Tato fáze, která už obvykle se obejde bez komentáře, jak by to vypadalo, kdyby tam taková profesionální moderátorka byla. Dámy a pánové, oficiální část dnešního programu skončila a já vás tímto vítám na následné firemní žranici s volnou konzumací alkoholických nápojů. Kurva, toto zase bude vypadat, že umíme si to všichni představit, nekalíme spolu poprvé. Tak já, jak vidíte, si s vámi ani přiťukru nemůžu, ovšem i kdybych mohla, tak většinou jako účinkující tady nejsem od konzumace. Zdravím tamhle klientku, která mě najímala, ano, samozřejmě já vím, já jsem tady pracovně. Takže kdyby vám moje kručení v mém těhotném břiše nějak vadilo při vaší konzumaci, nenechte si tím vůbec zkazit zážitek, pardon, ono to tam teďka trošku víc jakoby rezonuje. No, takže já vás ujišťuji, že po tomto předchozím úvodním uvítání si dojdu do sklepní šatny ukousnout kus bagety z benzínky, která mi tam osychá. Nyní mi už dovolte, abych vám při této slavnostní příležitosti popřála dobrou chuť a co nejméně rušivých elementů. Jako lehký hudební podkres, velmi lehký, jsme zvolili samozřejmě Wolfyho, tedy Wolfganga Amadea Mozarta, protože odborníci se shodují, že právě jeho hudba je nejvhodnější a nejlépe napomáhá trávení. Já osobně jsem si za dlouhá léta působení ve smyčtovém kvartetu vyvinula poměrně silnou alergickou reakci na Mozartovu hudbu, především Eine Kleine. Ne, tedy malá noční, to je moje velká noční nula. Ale byla jsem pořadateli informována včas, takže jsem si nemohu stěžovat. Dostatečně jsem se nadopovala pilulkami, tím pádem bude vyrážka pouze mírně svědivá. Nedělejte si starosti během následujících pro mě poměrně mučivých 8-40 hodin. Obvykle vymizí zcela. Tolik tedy k muzice. Vám už se to pěkně nese, koukám, co pak to asi bude. Tak jste tak netrpělivý, hladový, co? Nervózní.
moc se neradujte. Ono obvykle v těchto hogo-pogo podnicích to nebývá až tak jako taková sláva. Servírují sice fajnové dobrutky, ale čím víc to je fajnové, tím míň toho je. V gastronomii tato přímá úměra platí, ano, čím horší kejda, tím víc jí na talíři obvykle přistane. Když je to ňamina, tak vám dáme jenom tak ďobnout, jo, pěkně namasat a dost, stačilo, jo, odneste to zase. Pěkně talíř přes půl stolu, uprostřed jenom takhle plivanec, kolem to umažeme demi glas, pěkně, jenom, že firemní večeře už jim nejsou od konzumování, přátelé. My jsme tady dnes všichni společně za jiným účelem, to je potřeba zdůraznit a to bychom si dnes měli uvědomit. Máme především konverzovat, navazovat nové obchodní kontakty, udržovat ty staré, urážet své kolegy, vtírat se svým nadřízením, dělat si nové nepřátele a ztrácet staré přátele. Předvést se v těch nejlepších šatech v tom nejhorším možném světle. Proto se firemní večeře pořádají. Mě je skutečně nesmírnou ctí tady být přitom s vámi. Nechte si chutnat a já mám teď chvíli padla a zdechnu hlady. Aha, ne, pardon, neodejdu, jo, jistě, samozřejmě, omlouvám se, ano, já vím, já mám ještě šichtu. Tady, dámy, jistě jsem na dámách, ano. Vítám vás v těchto nádherně vykachličkovaných dámských toaletách. Doufám, že se vám stojí pohodlně, protože fronta je dlouhá a kdo je uvnitř, ten jaksi nikdy ze zásady nespěchá ven, že ano, to je známý nepsaný zákon, obsazené toalety. Obsazeno. Jo? To je vlastně svého druhu zaklínadlo. Může znamenat spoustu činností, které se za toto zaklínadlo schovají. Obsazeno prostě znamená, že místnost, ze které se toto zaklínadlo ozývá, je chráněná. Je to jako domeček, jo, když se hraje na bábu nebo na honěno. Je to prostě domeček. Takže já klepu, buším na ty dveře, úplně močák už mi praská ve švech, dítě se vrtí v děloze, prostě plyny chtějí ven, lomcuju klikou, bacha, ticho, mlčte všichni. Ozývá se tichonký. Obsazená. Jo? A je to jasný. Těch dveří se nemůžu ani dotknout, já na ně nesmím ani pomyslet. Já musím prostě počkat, protože oni se sami otevřou, až přijde ten pravý čas. Ani o vteřinu dřív, ale ani o vteřinu později, což je zase krásný. Nedá se to nějak uspěchat, naopak nějaké hysterické zvolání, jako dělej, spěchat, to nevydržím. A podobně. Tak to dostává dámu uvnitř do velice zvláštní polohy, takže uvnitř je obsazené tím pádem chráněné kabinky, jí to může pouze popudit a my dovnitř nevidíme. Jo? My dovnitř nevidíme, to se dá protahovat věčně, ta činnost, kterou ona tam provozuje. Jo? S tím opravdu není radno si zahrávat. Takže já vám ve spolek přeji co nejpříjemnější čekání, které tu spolu trávíme, nezúčastněné zírání do země, případně do zdi. Když dovolíte, mám pro vás pár cviků, kterými si to můžeme nerušeně tady zpestřit, využít na ukrácení nekonečně dlouhé chvíle. Pokud kolem sebe máte dostatek prostoru, já bych v první řadě doporučila například dřepy, to nám navíc pěkně rozhýbe peristaltiku střed. Doporučovala bych to skutečně pouze v té první řadě, protože jednak máte dost prostoru na předpažení, což je důležité pro udržení stability, ale také je hodně velká šance, že se dostanete rovnou na řadu, což se hodí, když právě dojde k tomu rozhýbání peristaltiky střev, pokud cvičíte opravdu poctivě. Pak tady mám méně náročné kroužky, můžeme kroužit například kotníčky, rozhýbáme si pěkně šlašky, jo, to nevyžaduje až tolik místa, kroužíme zápěstím nebo hlavou. Dá se také jemně poskakovat na místě, kdo může, komu to tam moc nešplouchá. To vyžaduje poměrně také minimum prostoru.
Pro ty nejstísněnější případy volíme procvičování jižďových svalů. Takže jedeme levá, pravá, celá. A jedeme levá půlka, pravá půlka, celý zadek, levá, pravá, celá. Pokud není místo ani na toto cvičeníčko, doporučuji soustředit se na pánevní dno. Takže zatneme a pustíme, zatneme a pustíme, zatneme a pustíme. A některé z nás mohou vystoupit z fronty, už to není potřeba, plynule přejdeme k sušáku, ono to oschne, má to svoje výhody. No nic nevadí, přeci jenom jsme si všechny tady na toaletě tak nějak blíž, protože si zouváme ty mučivé podpatky a kontrolujeme si náplasti na puchýřích a na kuřích okách, povytahujeme si punčocháče, upravujeme si vycpávky pod prsenek, opatrně manipulujeme se všemi těmi spínacími špendlíky, které tu krásu drží pohromadě. A tady se byť na malý okamžik dáma promění v člověka. Ty momenty jsou prchavé, až magické. Já bych ještě chtěla tohoto výjimečného setkání při této výjimečné příležitosti využít a vyzvat vás, milé dámy, pojďme si trochu zasnít. Není kam spěchat, pokud je obsazeno, to je marné. Představme si proto takovou ideální toaletu, záchod snů. Rozběhněte svoji fantazii, co by na něm nemělo chybět rozhodně. Možná už jste takový záchod někdy sami navštívili. Možná o něm jenom sníte. Co tam bylo? Čím vás natchnul? Možná máte takového ideálního hajzlíka doma dokonce. Jo? Čím se vyznačuje? Jak to tam máte zařízeno? Já se zeptám třeba zrovna vás? Napadá vás něco? S výhledem, výhled. Výhled, to je krásný. Co by ještě nemělo chybět na takovém záchodě snů? A proč? Teplej kobereček. No, na porno. Krása, krása. Toaleťáku by mělo být dost, ano, ano, výborně. Já vám děkuji za zasnění, za účast v této malé toaletní anketě a pohneme se dál, protože já už cítím, že opravdu musím. Takže vám přeji krásnou dobrou noc, děkuji za pozornost, dámy i pánové. A příště se budu opět těšit na podobně vydařeném večírku. Naschledanou. Loučí se s vámi Bára Klára.